Víte, že průměrný 50-letý člověk již strávil 5 let čekáním ve frontách? Víte, že lenochodi se neumí třást? Dokonce ani zimou. Víte, že ptáci kiwi jsou skoro slepí a tak hledají potravu po slepu? Víte, že nejhlasitější zvíře na světě je keporkák? Víte, že lidská lebka se skládá z 26 různých kostí? Víte, že chobotnice kolosální může dorůst až do velikosti autobusu? Víte, že děti mají více chuťových pohárků než dospělí? Víte, že klokani používají svůj ocas pro vyrovnání rovnováhy? Víte, že dosud bylo popsáno více než 600 druhů masožravých rostlin? Víte, že v Singapuru je zakázáno přivážet a konzumovat tam žvíkačky? Toto pravidlo je účinné od roku 1992. Víte, že lidské oko dokáže rozlišit až 10 milionů barev? Avšak náš mozek je nedokáže všechny zaznamenat a rozlišit. Víte, že 85% světové populace žije v nejsušší části planety? Víte, že slepice jsou nejblíže příbuzné Tyrannosaura rexe? Víte, že na světě je více kuřat než lidí? Víte, že šneci dokážou spát 3 roky a když přijdou o oko, doroste jim nové? Já vím, že to s tím nějak nesouvisí, ale je to zajímavé. Víte, že pokud matka během těhotenství utrpí zranění orgánu, dítě z dělohy vyšle kmenové buňky na jejich opravu? Víte, že některé rostliny lze přeměnit na palivo, kterým je možné nahradit benzín při pohánění motorů? Víte, že v roce 2016 v indickém státu Kerala byla zavedena daň na tuk 14,5% na hamburgery, pizzu a další tučná jídla, která se servírují v restauracích? Při sledování víte, že se ale žádné daně bát nemusíte. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like, anebo se podívejte hnedka na další díly Víteže.